Tradiční čekání na Ježíška se opět povedlo a já mám velkou radost, že i po těch 9 letech si k nám diváci opět našli cestu a zaplnili Biograf na špici do prakticky posledního sedadla. Velkým překvapením za ten rok 2023, který byl velmi hektický z naší strany, jsou nová sedadla, která se díky spolupráci s městem Hořice povedlo zrealizovat. A myslím si, že diváci si ten filmový zážitek na ten Štědrý den opět užijí. Je krásný, že na Štědrý den máte možnost jít do kina a zhlédnout pohádku. Já mám pohádky strašně rád a musím říct, že mám nejradši, že vždycky skončí dobře. Ten dnešní den je primárně pro dětské diváky, aby si mohli toho Ježíška trošku odložit a vyhlížet to tady v Biografu na špici a já opravdu moc děkuji, že dorazili. Doufám, že i v tom následujícím roce 2024 si k nám opět najdete cestu a podpoříte nás svojí návštěvou, protože to kino děláme právě pro vás a jsme rádi, že nás podporujete. Děkujeme a doufáme, že takový malý dárek pro vás potěšil. Těšíme se na vás v roce 2024 a přejeme vám krásné vánoční svátky. We'll be right back.